Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, který bude Q&A. Jdem na to! Boha jeho, co jste si připravili dneska na mě? To zas bude sada pořádných otázek na tělo, ne, ale já už nevím, prostě jdeme si to zodpovědět. Tak, vítejte u videa, připravte si jídlo, připravte si svačiny nebo nějaký předtréninkový, potréninkový, pracovní jídla a jdem si rozebrat nějaký důležitý a zajímavý, unikátní dotazy, který jste mě napsali a já se vám pokusím s nejlepším svědomím odpovědět. Samozřejmě, kdybyste měli nějaký jiný názory, jiný rady, jiný tipy, určitě to vždycky napište do komentářů a pomůžeme si vzájemně, aby ty bicepsy rostly líp, než můžou. Protože všechno to je o bicepsech. Konec. První otázka od Davida. Ahoj Aleši, pokusím se písat česky. Děkuju ti moc. Záchrana. Chtěl bych vidět tvoji postavu, hlavně břicho, když si sedneš. Jestli tam máš nějaký špeky při tvým sixpacku. Teď jsem si našteloval foťák na sebe. Je to správně? Tak takhle sedím, no. Doufám, že jsme to zvládli. Můj nový foťák nemá selfie kameru, víte, tak je to malinko těžší tohle z toho vládání, takže doufám, že jsme to zvládli. Tak takhle nějak vypadá moje břicho, když si sednu na mých 75 cm obvodu, pár procentech tuku na těle. Nevím, pomohlo ti to? Vždycky tam něco je, bude, tam bude vždycky zmačkaná kůže a úplně vyrýsovaný to břicho nemám, taky tam trochu tuku ještě i okolo pupíků hlavně a na středech zbývá. Navíc na bokách mám snad méně tuku než na středu, což je trošku divný, ale je to tak, no. Jiří píše, zdar zvíře, zdar! Mám doma asi měsíc a půl, dávám kreatin, monohydrát od Kreapur, 5 až 7 gramů před tréninkem, to si říkáš nějaký špatný věci. Kreapur a monohydrát je úplně co jiného. No to je jedno. 5 až 7 gramů před tréninkem a 5 až 7 gramů po tréninku. Trénink 5x týdně, silově vytrvalostní a asi po celou dobu dávkování mám problémy se stolicí. Chodím 3x denně, někdy i více, tedy hlavně po tréninku, trénuji odpoledne. No jak to říct, seru z toho jako lion. Stolice je řídká a mám z toho taky tlaky. Poslední dobou je to již nepříjemné. Slyšel jsem, že je to normální a mám prostě jen počkat a že se to časem spraví. Máš s tímto nějaké zkušenosti, po případě problém odstranit? Jak problém odstranit? Díky moc. Na 99,9% to není kreatinem, takže nevím, proč si ho zmínil. Bude to moc velkým množstvím vlákniny, nebo moc velkým množstvím jídla, anebo moc velkým množstvím bílkovin, anebo kombinací těle těch všech věcí. Vždycky, když začneš třeba nabírat, teď nevím přesně, jestli to tam je, jo, a prostě jíš hodně, 4000 kalorií třeba, tak prostě toho jídla je hodně a hold budeš muset chodit na záchod. Pokud máš moc vlákniny, to jídlo celý prostřelí tvýma střevama trošku rychleji, než bys čekal. Pokud budeš mít málo vlákniny, budeš mít zácpu. No a pokud například si třeba zvolil moc bílkovin víc, než potřebuješ, většinou také reakce je potom průjem. Může se stát, že snědl jsi něco, nebo jíš něco nepříjemného, něco se ti nesedí, nějaký druh potraviny, ať to může být sacharidy nějaký, nebo bílkoviny, nebo neumíš vařit a něco je prostě špatně, něco se nelíbí tvýmu tělu, možností je víc. Každopádně zkusil bych asi ubrat bílkovin, anebo změnit zdroje bílkovin, teda ubrat vlákninu, anebo měnit zdroje jak sacharidů, tak bílkovin, nebo tuku možná, někomu vadí něco jiného. Každopádně v kreatinu to podle mě určitě není, bude to určitě ve stravě. Nějaký gramy ti tam nesedí, anebo něco celkově, nějaká varianta, nějaký druh ti nesedí. Přeju příjemný zlepšení prdění. Jerik. Jak chceme. Ahoj Aleši, 365x díky za tvůj skromný a inteligentní projev. Jsem rád, že můj projev je inteligentní. To nevím, jestli jsem zlepšil teďka. Zase, no to je jedno.
Rád bych se zeptal, zdali bys mi doporučil brát BCAAčka, glutamin i v případě, že chodím jen 2 až 3x týdně cvičit. Jde mě o především o reálný vliv na regeneraci mezi cvičením v týdnu. Nemám žádné konkrétní cíle, jedu spíše silovější tréninky, toužím pouze po dobrém pocitu z cvičení. Díky za tvou tvorbu. 100% nebudeš potřebovat žádnou regeneraci navíc ze suplementů, pokud trénuješ pouze 2 až 3x týdně. Podpora regenerace ze suplementů a z masáží je třeba pouze u lidí, kteří trénují 5, 4, 5, 6x, dělají kardio, snaží se hubnout, snaží se tady chcípat, snaží se zlepšovat ve výkonech, snaží se dávat super série, intenzifikační série a prostě chcípat při tréninku, protože potřebují nějaký drsný výsledky, aby to drsně rostlo a tak dál. Pokud to děláš halabala 2x až 3x týdně, pokud normálně jíš, spíš v okolo 8 hodin, 100% budeš mít regeneraci dobrou a bez problému to bez BCAAček i bez glutaminu zvládneš uregenerovat a nebude to vůbec žádný problém. Divil bych se, kdyby to opravdu nějaký problém byl při tyhle frekvenci tréninku. Lubka, ahoj Aleši, chtěla jsem se zpýtať, a je to tady. Připravte si klobouky, držte si kbelí, kdybyste ze mě chtěli zvracet, je tady další slovenština. Ne samozřejmě zvracet ze slovenštiny, ale zvracet z toho, jak já čtu slovenštinu. Ale já to budu radši překládat do češtiny, to nevadí, tak to je divný. Jaký je rozdíl ve stopčic? Občas si tam vždycky hodím takhle jinou fotku, víte, než chci, tak mě to malinko štve. Jaký je rozdíl ve stravě a v tréninku mezi mužmi a ženami při nabírání svalové hmoty? Krom toho, že ženy mají zhruba zlomek testosteronu a tak bude pro ně nabírání svalů podstatně složitější jako pro muže. Předem děkuju, díky, máš super videa. Super a skvělé videa. Tak super, to jsem rád, že se ti líbí, Lubko. Asi jedna z mála holek, která na mě kouká. Takže neodcházej, doufám, že tě neurazím, budu se ti snažit pomoct tohle s otázkou. Rozdíl v nabírání svalové hmotě nebo v hubnutí u žen je žádný. Ženy i muži by měli cvičit podle mě silově, pokud tě zajímá síla, měli by cvičit růstově, pokud tě zajímá svalový růst a měli by dělat kardio, pokud tě zajímá hubnutí, správná zdravotní nějaká vyváženost a vitalita. Měli bychom podobně jíst, akorát menší porce budou jíst ženský oproti chlapům, protože jste ženský, budete pravděpodobně mít slabší výkon v ty posilce, máte méně svalový hmoty, většinou jste i menší o pár centiáků a tak ty nároky nejsou takový. Vzhledem tomu, že opravdu máte méně testosteronu, bohužel vaše snaha nabrat svalovou hmotu bude vždycky horší a bude mnohem náročnější než pro nás, pro chlapy. Každopádně určitě to nevzdávejte, určitě cvičte silově, určitě cvičte růstově, určitě makejte, protože vždycky naberete nějaký to rozumný svalový množství, rozumný počet svalových hmoty na svý tělo a vždycky to bude vypadat parádně. Pokud to začnete přehánět s testosteronem, jo, jakože třeba tak už to začne pak být divný, to pak jsou takový ty holky na internetu, který mají takhle velký ramena 2x větší než já, začínají vypadat víc muštějc než já a podobné věci. Takže toho se nebojte, pokud jste naturální holky, nikdy takhle svalnatě vypadat nebudete, i když se budete snažit. Takže bomběte na plný kule, budete se cítit dobře, budete silnější, budete mít pořádný dobrý tvary a budete si moc dovolit pěkně zhubnout a vaše tělo hubený bude vypadat mnohem líp než nějaká modelka. Teď neznám ty názvy, ale to jsou hrozný vychrtliny a zvedá se mě kufr, když vidím takhle hubenou holku, oni si asi myslí, že to je hezký, ale hubená holka bez svalů vypadá šeredně, takže určitě pochvala všem, co cvičíte, určitě doporučuju cvičit, protože to vypadá 50x líp, když jste hubená, svalnatější mírně holka, než vychrtlina bez svalů. Bude to těžší, ale určitě něco naberete, takže žádný výmluvy a jde se dřepovat, tahat, benchovat a tak dál. Juraj, zdar Aleši, máš nějaký názor na špaldový a celozrnný pečivo? Přešel jsem už mnoho tabulek glykemických indexů a všude je psaný něco jiného samozřejmě a je to stejně samozřejmě taky ke stejně připravovaným bramborům jsem našel různé hodnoty. Co se týká glykemického indexu, co hovoříš na špaldovou mouku celkově? Dříve jsem se hodně řídil glykemickým indexem, ale bylo to pravděpodobně proto, že jsem hledal nějaký zázraky, jak si usnadit hubnutí, jak si zlepšit nabírání svalové hmoty a vymyslet něco, co mě opět odstraní jako nějaký
Jak to mám říct, prostě co mě ulehčí celou tuhle tu cestu. Postupem jsem zjistil, že to nemá smysl hrotit, nemá smysl řešit, jestli ten glykemický index bude 60 nebo 80, jestli se teplnou úpravou zvětší na 90 nebo na 100, a prostě je podle mě hlavní soustředit se na makroživiny, na kvalitu, na nějaký molekuly, jak, z jakých se ten sacharid skládá, jestli z jednoduchých cukr, anebo z komplexních brambory. A jestli už potom jsme zvyklí, že brambory upravujeme v troubě nebo v mikro, nebo na pánvi, nebo jíme syrový, nebo si děláme s nima cokoliv, je už podle mě malinko vedlejší a nebude to mít tak drastický rozdíly jako volba konkrétní základní potraviny, jako buď zvolíš cukr nebo bramboru. Pokud budeš volit kvalitní věci, pokud budeš mít správný makra, kašli na glykemický index. Prostě to neřeš. Najdi si na internetu složení, pokud tam bude dostatek vlákniny, napíšou ti, že tam je, že to je kvalitní sacharid, je tam hodně minerálů, hodně vitaminů. Glykemický index je třeba řekněme 35 až 80 nebo až 90, tak to prostě použij. Nepoužívej rychlé věci, jako je třeba cukr. Nepoužívej moc rychlé věci, jako je třeba chlast, pivo a podobné věci. Ty nám moc nedaj. Takže nesoustřeď se, nehledej v tom zbytečný detaily, uhledáš se k smrti a nezačneš vůbec ani cvičit, protože budeš sedět furt u počítače a budeš řešit, jestli glykemický index 57 nebo 59. Prostě sečti správně bílkoviny, kvalitní sacharidy, kvalitní bílkoviny, kvalitní tuky, celkový kalorie, nějak si uprav tu stravu tak, aby ti chutnala. Pokud chceš, pokud to vyzkoušíš, pokud se potom neposereš, pokud se potom budeš cítit dobře, klidně použij špaldovou mouku, klidně použij celozrnnou mouku, klidně použij brambory, klidně použij rejži, klidně použij ovoce. Pokud ti to nepůjde, hledej něco jiného. Pokud ti to půjde, klidně pokračuj dál. Nehledej v tom zase nějaký zbytečný detaily. Jak říkám, je to zbytečný, nedostaneš se nikam. Prošel jsem si tím a teďka po těch zkušenostích, co jsem teda zjistil nebo nezjistil, že to není zas tak důležitý, jestli bude mít nějaká potravina glykemický index 50 nebo 80. Může se stát, že ti to líp zasytí, může se stát, že ti to líp nezasytí. A reálný bude to, radši to zkusit, vyzkoušet a poslouchat svoje tělo, jak ti na to zareaguje. Průjmem, zasycením, nezasycením, sílou, špatnou náladou, tlustším bicepsem, hubenějším bicepsem. Jo. Pepa se ptá, Pepa zde pásí. Ahoj Aleši, zajímal by mě tvůj názor ohledně nadměrné konzumace soli, za kterou se použije více jak 5 gramů za den. Co tedy vlastně jíst, když se dá říct, že jedním jídlem přesáhnu polovinu 2,5 gramů a to ani moc solit nezačnu. Když například sním balíček 100 gramů šunky, při dalším jídle si dám půlku balení mletého hovězího masa, mám povolenou sůl skoro pryč. Tak jak můžu při 6 jídlech za den nepřeskočit tento limit? To asi ani nejde. Děkuju za odpověď a přeji hodně úspěchu. Pepa. Pepo, no to víš, no. Podle mě je tohle to kec, nesmíš se řídit takovýhlema nesmyslama. Každý jídlo obsahuje sodík. Toho se prostě nezbavíš. Některé věci obsahují víc, některé věci obsahují míň. Pak taky se dá přisolit něco, dá se přisolit třeba 1 gram do jídla, dá se přisolit 3 gramy do jídla, dá se přisolit 5 gramů, pokud chceš prasák do jídla. Ano, pokud jíš víc, jíš 6x denně, pravděpodobně sportuješ, že? Pravděpodobně máš jiný využití, trošku jiný metabolismus, trošku víc svalů. Pravděpodobně se staráš o regeneraci, to znamená, že občas zajdeš do sauny, pravděpodobně víc makáš, to je asi tak 10x víc než normální člověk, který nemaká třeba, že? Maká jako v posilovně se myslel. To znamená, že se malinko taky víc potíš. Držíš si určitě lepší pitný režim, to znamená, že víc cirkuluješ tohle z toho držení soli v podkoží a nebo nepodkoží a v orgánech a tak dál. To znamená, ty máš jiný metabolismus, ty máš jiný potřeby, ty máš jiný nároky, ty máš jiný svaly, ty potřebuješ jiný věci než nějaký asi tak 5letý dítě, pro který možná platí těch 5 gramů soli za den. Já osobně nepočítám sodík. Počítám, nebo svým klientům i sobě doporučuji okolo 5 až 10 gramů přisolení průměrně do všech jídel za den. To znamená, že máš třeba 6 jídel, to znamená, že 1 až 2 gramy si přisolíš na jídlo, něco v tom máš, to neřešíš. Nejdůležitější podle mě je pro sportovce, který má opravdu větší limit, když budeš mít řekněme 60 kg, doporučím ti 5 až 6 gramů při soli, když budeš mít 80 kg, 8 až 9, když budeš mít 100 kg, klidně 12 gramů soli, když budeš mít 120 kg, klidně 15 gramů soli. Tohle, že trošičku se to bude lišit. Když budeš cvičit 3x nebo 10x a budeš nebo nebudeš chodit do sauny, taky se to bude malinko lišit. Ale podle mě hlavní, když už sportuješ, je povolený větší příjem soli, protože správný funkce orgánů, správný držení
vody ve svalech, správný držení vody v těle a lepší kontrakce. Sůl je potřeba, sůl nevynechávejte, zapomeňte na nějakých 5 gramů. Klidně si dejte těch 8, 10, 12 a hlavně, už jsem řekl asi 5krát hlavně, ale to hlavně přichází až teď, hlavně držte sůl konstantně. Pokud chcete, aby měla nejlepší funkce, aby tělo bylo zvyklé, abyste nejlíp vylučovali hormony, které držej nebo nedržej vodu ve svalech, v tucích, soustřeďte se na konstantní příjem soli. To znamená, že pokud budeš jíst 10 za den, jes 10 za den, ne 10, 5, 15, 5, 10, 15, 8, 25, pořád 10 plus minus 1 nebo 2. Pokud budeš jíst 5, je 5, ale je to podle mě málo. Pokud budeš jíst 15, je klidně 15, ale opět je pořád 15. Uvidíš, jestli se budeš cítit blbě. Myslím si, že při přehnaných těch číslech to poznáš. 6 až 10 doporučuju průměrně lidem, nějaký velký Godzilla určitě půjdou přes 10 a nějaký prckové jako malý holky a tak malí kluci, ty půjdou k těm 5 spíš. Konstantní příjem soli je pro správné funkce, kontrakci a nejlepší možný výkon. To hlavní věc. Neboj se toho, sůl není špatná, pokud jsi športovec, už vůbec ne. To by pro dnešek bylo všechno, přátelé, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, pošli tam like, klidně video sdílej, v komentářích upřesňuj, nebo mě doplňuj, nebo cokoliv těm všem otázkám, co jsem tady říkal, klidně napiš, rádi si to všichni přečteme a pomůžeme si navzájem. Pokud jste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, správně cvičit, správně jíst, správně spát, správně regenerovat, snažit se kontrolovat výsledky a podle toho upravovat ten plán, komunikovat se mnou, tak se mě ozvěte na tyhle hranaté ikonce nade mnou a vymyslíme něco přímo pro vás. Nezapomeňte se podívat na fitness.dk.cz. Nezapomeňte dát odběr, to je ta kulatá ikonka, po levý straně další dvě boží videa, které byste neměli propásnout, určitě na ně klikněte, dělejte, co vás baví, cvičte jako superhuman a mějte se hezky. Čau! To bylo dobrý.